nedokáželo. Tak. Na toho tunel sekáme. A co tohle? To nic. Ano, samozřejmě, potřebuje Martyho. A tlač. Dobrý. Je to ale daleko. Ale dobrý, už jsme tady. A ne, tady potřebujeme se kapitána Barbosu pro změnu. Čeká tě probuzení. Ano, a neohrožený gips bude běžet nahoru. Tak a už neohrožený gips znovu běží. Tak. Jestli mám tady jenom na těch třech, najít všechny postavy, tak to opravdu nevím. No, protože tady už žádná postava není. Takže moment. Můžu jít ještě vejš? Jo. Ještě tady vlastně tohle patro. A tady není už vůbec nic. Až na lucernu, nějakou skříň. Která tady za chvíli s použitím legostylu už není. A co ten sud? Ten sud mi taky nějak nedochází, k čemu je. Můžu jít ještě vejš, ale. Právě, že můžu jít ještě vejš, tak to je právě účel. Že tady s Martin to rozsekám a máme další dvě postavy. Teď potřebujeme louč. Loučí zapálíme tento nonc. To nám odstračí chobotnici a pustí nám to, tamhle tu Margaritu, nebo jak se jmenuje. Nahoru. Jedeme po laně? Nejedeme po laně. Co ty chceš tady? Jo, tohle asi chceš, co? Jo, jasně. A ty chceš taky tohle? Loď se nám začíná kejvat. Můžu taky běhat, chci taky běhat. Běžíme! Nic, to by stačilo. Takže moment. Teď se to hraje hůř, to houpací lodí. Tady tam spí Will Turner. No a to je hnusný. Ne, to jsem nechtěl. A tady se tolik nekejve, to je zajímavý. Co jako tohle? Proč je tady ta šipka? No. Každopádně, třeba na tu síť, jasně. Jsem si tady předtím nevšiml, to byla hrubá chyba. Teď se svezem někam. Skočíme zpátky tady. Potřebujeme mač, to si sami děláte stranky. To si opravdu děláte stranky, takže znova. To samý akorát tady s kapitánem Barbosou. A tak. Jerem. Zarbi tam ten meč. Jede nám to dolů. Mohl bych si vzít model lodi. Jú. A Barbosa padá dolů. Potřebuji tady toho gangstra. Potřebuji to zvíčit. Jo. Op. A ještě potřebuji nějak probudit Turnera. No, potřebuju kolo, no, ale jde ho mám se tak podle vás vzít. Barbosa je lepší. teda sice jak na co, ale... Tady mi nepomůže ani on. Já určitě budu muset něco udělat tady, protože tady jsem ještě vůbec nic neudělal. Ale co tady? Řekněte mi jedinou věc, co mám dělat tady. Všechny postavy jsou v pohodě, až na Williama Turnera. Musíme najít to kormidlo. Lego styl.
Interest tady v tom případě zabere. Ale za pokus nic nedáme. Možná, že to přece jenom bude ještě tady na tomhle... Ne, ani řetězu. To není ono, to je řetěz. Ano. Takhle ale ne. To pak nestačí tyhle, musím ještě schánit toho turnera. Ale to je kravina tohle, to je kravina. Protože ta alta je mi úplně na nic. Tady dnes potřebujeme ženskou, aby jsme získali tenhle model lodi, ne! Ach jo, to je hrozný s tebou. Hele, nová část lodi. Potřebujeme gipse. A nebo kladivo. No, což pravděpodobnější bude to kladivo. Aňa. Aha, model lodi. O, super. Už jsem chtěl říct, jak se mám dostat zpátky nahoru. My ale teď potřebujeme kladivo. Neví nikdo, kde máme sehnat kladivo. Kladivo, kde máme sehnat. Já bych ho skáněl někde dole, ale tady už jsme byli aspoň tisíckrát. Myslím, že už se sem nemáme vracet. Proto se nejdřív radši důkladně podívám nahoře. Jsme zpátky na palubě. Čík mi tady ještě bude přeskakovat, jo? Kde by tak mohlo být nějaký kladivo? Kde se tak běžně nachází kladiva? Nikde. Pozor, mám... Poprvé mám pravýho piráta. Bože můj, co s tím? Kde je Gibbs? Chci ho zabít, aby mi dal kladivo, tady je. Dej sem kladivo. Chci to tvoje kladivo. Protože my ho nemáme. Tady ten pošuk má jenom pistoli. Ne, tamhle je nějaký pro vás. Dolu z lodi. Zkusím se na ně zavěsit. To není dobrý nápad. Ano, zase tady toto rozsekám aspoň. S tebou se blbě seká. Tak co bych vám zatím říkal, zatím co budu přicházet na to, jak získat kladivo. No, tak třeba to, jak tady hezky skáču. A dělám tohle, to už asi po čtvrtý. Protože už mi úplně došly nápady. A stejně to nepomáhá. No tak já se ještě teda podívám asi dole. Takže. Rozsekat. A strašně by mě zajímalo, co je tady tenhle sud. A co je tady tato lucerna taky. Takový zbytečnosti. Tak to zkusíme tady. Využijeme Lego styl. A zatím nám to je k ničemu. Ničíme jako vždy. Ach jo. Tam jsou zase jenom ty ryby. A tady už jsme zase až úplně dole a tady není vůbec nic. Ano, znovu to nepomohlo. Já to ale potřebuju nějak vyřešit. Tak tenhle level bude dost dlouhej. A to jenom kvůli tomu, že neumím najít pitomý kladivo. No, kolečko, tam kladivo. Když jsi tak chytrý, tak si ho najdi. Tohle to nejde rozsekat, tady nepomůže Lego styl. Máme jenom dvě postavy, ani jedna nemá kladivo.
všichni tady běhají, já chci taky běhat a nemůžu. A vadí mi to. Uhni. Postav, kterou jsem měl tak rád a zapomněl jsem jí jméno. Třeba tady. S tím něco. To rozsekáme ten. To nejde. Prostě to nejde rozsekat. Což je třeba vila neprobudí to, když vystřelí pistolí. To je mohlo fungovat, ale. Ono to fakt funguje. Žádný kladivo jsem ani nepotřeboval. A prostě se všechno dá vyřešit normálně, v pohodě, jednoduše. No, jednoduše. Můžeme běhat. Můžeme běhat. Ahoj, ahoj. Zabavilo mě dělo. Běháme. Pod mě budu potřebovat to kladivo. Právě teď ho určitě budu potřebovat. No a já bych ho potřeboval pořád ještě získat. Takže tady kladivo, kladivo. Nemáme kladivo. Počkej, tady ten furt tak nějak divně chodí. Proč mi to mě ukazuje pořád ten řetěz? Jo, takhle. Může taky fungovat. Wow. A už. Filmeček. No, já už myslím, že není konec. Takže to byl další kapitola. To byl další kapitola. Konečně jsme získali pravého piráta jednou taky. Přidali jsme spoustu věcí do pokladu. A proti jsme našli 4 kusy, to je nejvíc. 15. zlatá cihlička, uvidíme se příště, zatím čau.